OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Betanu, kde jsem dohromady ulovil 5 bonusů ve hrách od Play & Go, které si dneska společně otevřeme. Vím, že těch bonusů není tolik, ale věřím tomu, že nám to pořádný video udělá. Dohromady jsem je teda ulovil klasicky za 4000, což je docela hodně na to, že máme jenom 5 bonusů, ale věřím tomu, že se nám alespoň něco vrátí a že tohle video nakonec nebude tak špatný. Tak pojď, máme tady hru Cat Wild in the Eclipse of the Sun God, což teda je pro mě dosavať neobjevená hra. Snížil jsem teda zvuky, respektive vypnul, protože to hrvalo jak kráva, tak ať nám tady nepraskaj a nekrvácej uši. To mám to zapnout, OK, nějak to přežijeme. Jak tak koukám, tak potřebujeme nazbírat 5 měsíců, které nám teda pravděpodobně dávají nějaký retrick a každou propojenou kombinací se nám zvedá násobitel. Až do 70x můžeme dojít, což je teda hodně, hodně slušný, uvidíme, zda se nám to povede. Zatím teda žádná sláva, kámo. 32 korun, jakoby, je ta finální výhra. To fakt? Ježiši. Propoj něco. OK, takže z prvního bonusu jsme vyhrali 43 korun, jdeme dál, tohle nemá cenu nějak komentovat. OK, začátek byl teda dost chabej, doufám, že to Doom of Egypt vytáhne. Takže tady se nám vybrali ječka, které se nám budou expandovat na válcích, klasika známe, tady ten koncept bonusu, si myslím, že je dost populární, takže by to nikoho nemělo překvapovat. Jen teda by to chtělo plátno, nic, OK. Kámo, prosím tě, OK, aspoň 4. Kolik to bude? Tam třeba 400 aspoň, no ani zdaleka. Plátno, 4, retrick. Nevím, kámo, cokoliv, ty vole. Dobrý, 540 korun. To už se dá. Hele, kdyby nám každý bonus dal v průměru, já nevím, aspoň 500, tak budu úplně nadmíru spokojený. Je to Play and Go, vím, že ho většina z vás má úplně rádo, ale mě ty hry od nich prostě baví, líbí se mi. Takže je budeme prostě hrát častěji, sorry not sorry. OK, 620, mám před sebou ještě teda 3 bonusy, tak pojďme na ně. Zdravíčko, sorry za menší vyrušení, ale mám pro vás velice atraktivní nabídku. Pokud ještě náhodou nemáš účet na Betanu, tak nově, pokud při registraci použiješ kód cashbuch 200, dostaneš do začátku 200 free spinů do hry Betanohot, 400 free spinů do hry Multivegas 81, 100 korun sázku zdarma a uvítací bonus, ve kterém můžeš protočit až 600 Kč úplně bez rizika, protože se ti pak následně vrátí. Na startu tak můžeš srábnout téměř až 1500 Kč do hry, takže pokud bys chtěl nějakou hru vyzkoušet, nezapomeň využít kód cashbuch 200, ať máš pořádný kredit do začátku. Hodně štěstí a užijte si video. Další hrou je Pimped, kde máme 5 win spinů. Tam máme 50 Centa takzvaně, Snoop Dogga. Jako, ty symboly jsou teda dost podobný, tak sválně. Okay, dobrý sound do pozadí, to mě baví, to se mi líbí. OK, dole nám přidávají winspiny, tak snad nám budou padat co nejvíc. Yes sir, fulinka, big win, 400 korun, OK. Hodně slušný, jen tak dál. Nějaký doláč by to chtělo, ty krávo. No škoda, škoda, věřím tomu, že Snoop Dogg by nasypal rance. Díky. Nice, to je dobrý bonus. Baví mě, líbí se mi. Kámo, krása, další backwin. Nevím teda, co přesně se nám tady propojilo. 206, jo, ale Snoop Dogg. Asi, no tady ty. Ne, už to vidím, tady máme full linku. Jasný prstenů, diamantovej, vole. Swag, Swag on Black. 850 zatím a máme další dva winspiny. Tak to bych nečekal, nice, kámo, jak to sype. Kolik? To musí být huge tohle. OK. V jednom spinu 1050 korun, tady zabiják 50 centy, vole. Tak tohle je comeback jak kráva.
Dobře, pimps ty vole, klaním se a moc děkuji jako z tohohle bonusu, že vyhráme 2000, to bych se netipnul ani vole v tom nejvíc šíleném snu, ale děkujeme mnohokrát, no dámy a pánové, věřím tomu, že ještě zabojujeme o ten profit, nebo alespoň o to, na čem jsme začínali, máme tam ještě dva bonusy před náma, takže pojďme se na ně vrhnout. No na to, jak to začínalo špatně, tak jsme docela vstali z mrtvejch, pimps ty vole, zamíchal kartama úplně neskutečně, máme tady další hru Wild Blood 2, můžeme si vybrat jednu ze tří možností, Lauru, Margaret nebo Rebeku. Každý samostatný symbol Wild se šíří nahoru nebo dolů. Po sbírání 4 samostatných symbolů Wild zvyšuje multiplier a uděluje dva další free spiny. Každý samostatný symbol, já vůbec nevím kámo, hele dáme Rebeku. Je to stejně asi úplně jako jedno, prostě je to o náhodě, takže budeme věřit Rebece, že by? Dobrý, 4 točky navíc, za dva lektvary lásky samozřejmě. Tak pojďte upírky. Pokud se nepletu, tak nám Bile zatím nepadl ani jeden. Hey, what? Co to je? Kde jsou nějaký výhry? Pěkné. Zatím to vypadá, že tohle bude reálně bonus opening o jednom dobrém slotu, který nás tak nějak jako zachrání. Krát dva. Dobrý, ale nepropojil se. No! Aha, tak to zase není tak dobrý. Jsem čekal, že každý ten wild bude na sobě mít násobitelné, jenom jeden. No, vidíš to. To už se dá, 160. Ale to je bohužel všechno. No, 308 korun na to, že jsme měli 14 toček, není zas tak dobrý výkon. Nejde nic, musíme to zvládnout prostě. 50 korun ještě. OK, dámy a pánové, hele. Wild Blood nepřekvapil a nějak jako extrémně nesklamal. Máme tam před sebou ještě poslední bonus. Hra, dovolu si říct, dost neznámá, takže snad překvapí. Let's go. No a není to žádná jiná hra než Imperial Opera, no Opera, kde máme 10 spinů a připomíná mi to dost 243 Mexikánů od Cenotu, kde máte taky takovýto big symbol. Jen teda s tím rozdílem, že tady ho máte na každém spinu, tam se vám expanduje náhodně. Tak pojď, nějaký dobrý Ačka nahoru, super, fulný, aha, 25 korun, a tak tady se teda spíš hraje na nějaký prémiový symboly. Tak pojď free spiny, wildy, nevím, cokoliv, hlavně to propoj, fajn, dejme tomu, tyjo, to kvěčko s desítkou se mohli vyměnit. Pojď, zelenýho frajera, vole. Ale no tak ty vole, tohle mohlo být plátno. Free spiny. Free spins. Jinak dámy a pánové, já jsem vás nepoprosil o to, abyste dali like, ale věřím vám, že jste ho i tak dali a pokud náhodou ne, tak ho samozřejmě nahoďte, ať vidím, že chcete více videí a že vás tohle video bavilo. Mám trošku motivaci vám tam ty videa házet ve velkém samozřejmě a ten content pořád posouvat, takže budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Díky moc. Ježiši, tak ale co je? Aspoň ještě ty 200 nám dej a skončíme jenom letr mínus, no v úzovkách jenom. Ale pro mě je to úspěch, kámo, v poslední době. Když neprohraju úplně všechno, tak to je extrémně kámo povedený video, že jo? To je jasný. A škoda, no. Jako, moc mě to nepotěšilo teda, nebudeme tady mazat med kolem pusy samozřejmě, nebudeme se česat vlasy špatným hřebenem a mít špatným šampónem, že jo. Back to back bonus? To nestačí, že jo. To musí být všude. Jaj, to je škoda. Ale zarovnáme to na 3000 a video ukončíme. Tak jo, dámy a pánové, to bude pro dnešní videosák všechno. Já vám velice moc děkuju za zhlédnutí. Nakonec skončíme litr v mínusu, ale ten bonus na pimp mě nějak ty úplně nabil a ani mi to upřímně nějak nevadí. Fakt mě potěšil a jsem rád, že nás takhle zachránil a vytáhnul z těch šlamastik. Ještě jednou, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, my se vidíme zase příště u dalšího videa nebo na streamu twitch.tv/kasinovýbuch každý den od 7:30. Mějte se krásně a zatím čau čau.